Některé zastávky mají poněkud zvláštní názvy, jako třeba zámky. To nám navozuje hned dvě asociace. Buď to, že je tady spoustu šlechtických sídel, anebo že to je spoustu dveří se zámky. Tady najdeme asi spíše to druhé. Tak pojďme tuto recenzi odemknout. Už při samotné cestě na zastávku vám vyvstane na mysli otázka, jsem ještě vůbec v Praze? Na jednu stranu, podle cesty autobusem, kdy nejbližší zastávka i domy starých Bohnic jsou nejblíže tak 1,5 km daleko, se může zdát, že v Praze nejste. Tento dojem ještě více potvrdí, že když se vydáte po kterékoliv další přístupové cestě, po chvílce dojdete na místo, kde žádné domy nejsou, výjima těch na protějším břehu Vltavy. A možná i právě proto zámky připomínají spíše vesnice. Ovšem zámky jsou opravdu součástí Prahy, i když si člověk musí nutně říkat, že je to spíše administrativně. A co se názvu týká, tak není odvozený ani od šlechtických sídel, ani od zámku na dveřích, ale nejspíš podle slovenského hradiště nazvaného Zámka. Autobusová doprava sem byla zavedena až v roce 1984 a autobus sem jezdil vždy tak málo, jako v současné době. Na konečnou zámky jezdí totiž jenom jednou za hodinu, ve špičkách dokonce jednou za půl hodiny, což je historicky nejčastější obsluha této části Prahy. Ono taky není moc proč tuto část Prahy obsluhovat. Přeci jen kvůli těm pár lidem sem tahat celý autobus se moc nevyplatí. A pokud už tihle lidé chtějí do centra bez auta a jsou líní vytáhnout kolo, tak je pro ně nejlepší nechat se převést přívozem do Sedlce, kde už je obsluha častá, ať už jde o autobusy nebo o vlaky. Nutno ovšem zmínit, že zde dlouhou dobu žádný přívoz nebyl. To se změnilo až v roce 2005, kdy vyjel moderní přívoz pod označením P1, který byl zapojený i do pražské MHD. Tím zastávka Zámky získala zcela novou dimenzi v podobě nového spojení Prahy 8 a Prahy 6. Z tohoto důvodu taky při opravě místní silnice v letech 2005 až 2006 byla zavedena náhradní linka 712, zajišťovaná dodávkami. Jinak je tato zastávka spojena jen s dvěma linkami, 102 a 236. Přičemž 102 sem jezdila pouze mezi lety 2001 a 2009. Pokud se podíváme na vybavení zastávky, zjistíme, že je poněkud atypická. Zastávka ve směru do Bohnic před místním svým útulkem, tedy nástupní, nemá žádný přístřešek pro cestující. Přístřešek totiž najdeme ve výstupní zastávce v Točně. Důvodem jeho zvláštního umístění je, že v minulosti bývaly nástupní a výstupní zastávka téměř totožné. To, že je nástupní zastávka na druhé straně ulice, je záležitost relativně nová. Vzhledem k tomu, že okolí má charakter spíše vesnický než městský a i ten provoz odpovídá spíše vesnickému, tedy jeden autobus za hodinu, ve šťastnější chvíle dne dokonce jeden autobus za půl hodinu, lze polemizovat, jestli je tu nutné rozlišovat výstupní a nástupní zastávku. Ke všemu jsou zde jízdní řády nastaveny tak, že se zde prostě více autobusů nepotká. Celkově s přihlédnutím k okolí zastávky jí lze udělit 71%. A se závěrečným hodnocením je na čase tuto recenzi definitivně uzamknout.